Ahoj, vítej u dalšího videa. Dnešním tématem jsou šité kaplíky. Protože někomu kovový kaplíky vadí, protože často rychle černají, někomu můžou vadit hlavně teda alergikům, kteří na kov reagují špatně. Takže jsem se rozhodla ušít si kaplíky z korálků. Tady už mám jednu dutinku hotovou. Tady je slabší dutinka s přidaným korálkem. Tady je klasicky připevněný nýtek. Tak a ušijeme si druhý modrý kaplík k téhle dutince. A ten bude takhle malej. A potom vám ještě ukážu, jak si udělat větší. Takže jak jsem řekla, začneme tím malým a modrým. Korálky jsem si nachystala 11 a 15. Jedenáctky tady mám v modré barvě a patnáctky bílý. Na vačinu mám nit Nimo, tloušťka D a korálkovou jehlu jako vždycky. Takže začneme jedenáctkama, navlečíme si 6 korálků. Dva, čtyři, šest. A stáhneme několik centimetrů od konce. Teď navleču jeden modrý korálek. Tady vlevo mám konec. Přeskočím první korálek. Tady z té pravé strany a jeho vpíchnu do dalšího korálku a stáhnu. Takže mně vznikne tohle, kde na levé straně mám konec nítě a na pravé straně mám jehlu z nití. Navlečeme další modrý korálek. Zase jeden korálek přeskočím modrý a vpíchnu jehlu do dalšího modrýho korálku. Navleču další modrý korálek, jeden modrý přeskočím a jehlu vpíchnu teda do toho posledního korálku. Nám vychází obě nitě z toho vrchního korálku, takže tam udělám dva uzličky. Vezmu si to do ruky tak, že budu šít ze spodu nahoru. Takže hnedka navleču modrý korálek a jehlu vpíchnu tady do toho vrchního vystrčeného korálku. Navleču další modrý a teď je tady vidět mezírka. Takže do ní všiju další korálek. Šiju pejotem. Takže zase je tady mám mezírku. Takže vpíchnu jehlu do posledního korálku. Tak. Teď to celé vezmu a otočím tak, abych začínala zase od spodu.
takže mínit vychází tady ze spodu. Navleču modrý korálek a zase jedu přes vnější. Pozor na utahování. Je potřeba utahovat dostatečně. Takže zase, vidíte tady mezírku, takže mezi tyhle ty dva korálky já všiju další korálek. Navlíknu další modrý a zase. Otočím dolů a pokračuju. Potřebujeme ušít proužek, který potom spojíme do takového válečku a z toho nám vznikne ten základ pro kaplík. Vždy do každé řady šíváme celkem tři korálky. Je to pořád stejný. No, mám tady překrásný uzlík. Tak se ho pokusím
oddálit. Je pryč. Tak, teďka budeme šít tak dlouho, dokud vlastně nám ten proužek neobejme dutinku. Tak, ještě kousíček. Protože já už jen kaplík mám hotový, tak jsem si na něm spočítala, na kolik korálků mě vychází. Takže toho prvního jsem si spočítala, že tady v té poslední řadě má být 14 korálků, takže to teďka přejedu. 13 jich tam mám. Teď bych měla šít poslední řadu. Tak, v rychlosti zkontroluju. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Teďka přiklopím sobě a teď je dobře vidět, že první korálek ze spodu mě krásně zapadne do vrchní řady a zase druhý korálek od vrchu mě zase zapadne pěkně do tady té dírky do spodní řady.
Důležitý je, aby vždycky tady ten součet korálku v té poslední řadě byl sudý. Protože když se bude lichý, tak nám to potom nebude vycházet při tom tady sešívání toho prostředku. Takže sudý počet. Takže já to takhle hezky překlopím. Nit mě vychází tady z vrchní řady, z posledního korálku a já vedu jeho do spodní řady, do prvního korálku. Nit vychází z prvního korálku ze spodní řady a já jehlu vedu druhým korálkem ve vrchní řadě. A zase jeden, dva, třetí korálek dole. A čtvrtý korálek nahoře. Vždycky ty dva vystouply musíte sešít k sobě. Tak, předposlední v dolní řadě a poslední v horní řadě. Teď, když to splacatím, tak je krásně vidět, jak nám korálky zapadly do sebe. Takže teďka mám tady konec, neboli vlastně náš začátek. A hnedka vedle z korálku vychází nit, kterou právě šijeme. Takže tyhle dvě nitě teďka spojím. Udělám tam uzlík, možná dva. A vracím se jehlou na druhou stranu skrz korálky. Jakou si najdete cestičku, je celkem jedno. Takže jedu bez korálků nahoru. Takže máme krásně spojený plochý pejot do takovýhleho válečku. Tam, kde nám vlastně máme ten začátek té nitě, ten malý zbyteček, tak tam je pro nás ta spodní část kaplíku a my budeme šít teda nahoře tu čepičku. Takže nit mě vychází z korálku v té vrchní řadě. Navleču modrý korálek, budu pokračovat vlastně ještě pořád modrýma, takže si navleču jeden modrý. Nit mě vychází z jednoho korálku a já pojedu doleva, takže jehlu vpíchnu hnedka do prvního levýho. A hnedka vlastně jehlu protáhnu bez korálku zase dalším korálkem, ale ze spodu nahoru. Navleču další modrý korálek a pojedu zase vedle. Tady mě vychází nit, takže hnedka vedle vpíchnu směrem dolů a bez korálku hnedka vedle nahoru doleva. Zase modrej. Vlevo další korálek směrem dolů a zase vlevo další korálek nahoru bez korálku. Tak, zase navleču modrej. A jedu to samý. Sedu a nahoru. Jedu dolů a bez korálku nahoru. Poslední dolů, bez korálku nahoru. A krásně se nám takhle udělala korunka
Takže nic mě vychází tady z té první řady a já provleču jenom korálek, ten nový, který jsme si tam našili. Tak, teďka to si to otočím. A teďka tady vzadu, mezi tyhle dva korálky, budeme všívat další korálky. Takže navleču si dva modrý. Stáhnu si je až k tomu. První korálek z vrchu vynechám a jehlu vedu až tím dalším. Tak a stáhnu to zase až k tomu. Takže takhle nějak to vypadá. A je potřeba ho hodně utáhnout, aby bylo až u toho. Jehlu projedu do dalšího korálku v řadě. Takže takhle mám mezi těma dvěma ty dva korálky. Pokračuju stejně, takže dva modrý. Stáhnu. První nic, druhým vedu jehlu a rovnou si ho strčím a jdu do tady toho stojícího korálku. Zase stáhnu, co nejvíc utáhnu. A pokračuju zase dvěma modrými korálky. Pokračujeme takhle dokola. Tak a mám tady poslední mezírku. Takže poslední dva. A zase si projedu tím prvním, tady co je nastojato tím korálkem. Projedu hnedka jehlou do těch dvou nových, co jsme si teďka ušili. A projedu tím vrchním. Teď je to úplně jednoduchý a vlastně už poslední věc, takže teďka budu spojovat všechny ty poslední korálky dokola. Takže provleču hezky dokola a tím se nám to uzavře, stáhne ten kaplík. Takže stáhneme. Já to vždycky prošiju
aspoň dvakrát to kolečko jakoby. A vyvlíkla se mě jehla, tak prosím chvíli strpení. Tak. Dostatečně pevně. Teď zase se potřebuju dostat zpátky, takže jedu směrem dolů bez korálku. Komplikují mi to uzlíky. Nevadí, už to tam nechám. Tak. A teď mě vychází nit tady z tohohle korálku a já projedu tady do toho jakoby postaveného korálku a mezi dva stojící korálky budeme teďka všívat jednu patnáctku, aby to moc neprosvítalo, aby tam nebyly díry. Takže, jak jsem řekla, mezi dva postavený všiju patnáctku. A bílou, protože tu dutinku háčkovanou mám modro-bílo šedou. Takže pokračujeme hezky dokola. Tak, mám do kolečka všito. A vlastně máme kaplí hotový, takže se teďka budeme chtít dostat zase na začátek k té niti, která mě tady končí, začíná. Takže ještě kousek popojedu bez korálku. A prošiju se zase dolů. Takže když jsou takhle už dole, tak udělám dva uzlíky a obě nitě potom zapošiju. Takže zapošívám první nit.
A jdu zapošit i druhou. Tak, odstřihla jsem přebývající nit a vlastně kaplík máme hotový. Když se vám zdá tady ta dírka třeba moc velká, tak tam dávám takhle korálek. Tak, to bychom měli malý kaplík. A teď jsem vlastně stejným způsobem jako předtím, jsem si ušila širší kaplík, černý. A teď ho došijeme. Takže teďka budu pokračovat vlastně stejně jako předtím. Takže mezi dva ty stojící korálky budu všívat dvě jedenáctky. Takže si to hezky stáhnu. Utáhnu. Pokračuju dokola. Takže zase další. Tenhle krok je vlastně stejný, akorát potom, až to vlastně sešijeme tyhle ty konce, tak tam přiděláme ještě jednu řadu, protože by tam byla moc velká díra a ten nítek by nám tam nedržel. A žádný korálek by to moc nezachránil. Dneska mě docela zlobí foťák, tak se omlouvám za tolik stříhání. Takže mám dokola všito mezi dva stojící vždycky dva další korálky, takže zase přejedu až nahoru. Stejně jako předtím. A všechny ty poslední korálky stáhnu.
celé to hezky stáhnu. No a protože teď je tady vlastně uprostřed docela velká díra, tak my tam ještě teďka všijeme 15. Takže měnit vychází je jedno z jakýho černého korálku a vychází mě teda tady doleva ta nit. Tam. Takže navleču černý korálek a přesně do toho korálku, kde vychází ta nit, tak provleču jehlu zprava doleva. Takže ten korálek vlastně všiju přímo nad něj. Teď pokračuju bez ničeho přes dva černý korálky dál. A udělám vlastně to samý. Zase navleču černou 15 a tím samým korálkem provleču zprava doleva. Takže ten korálek je zase těsně nad ním. Takže zase jeho provleču skrz dva. Černý korálek a protahuju. Pokračuju skrz dva, navleču černý 15 a protáhnu. Pokračuju skrz dva. Navleču poslední černý 15, protahuju a jdu zase skrz dva a už jsem vlastně na začátku, protože už to mám obšitý. Takže teďka vlastně těch pět korálků, co nám tady takhle teďka stojí, tak je stáhneme. Tím se nám vlastně zmenší ten otvor. Takže takhle je to hezky sešitý. Teď se jehlou potřebuju dostat zase tady do těch mezírek, mezi ty stojící korálky a tam budeme zase všívat 15. Protože budu šívat zase černý 15, tak to nebude moc vidět, ale to vy už umíte z toho předchozího prvního kaplíku. Takže si tam přejedu. A mezi dva stojící vždycky všiju 15.
Takže mám hotovo. A teď stejně jako předtím s jehlou dojedu zase na začátek. Dva konce zauzlikuju a oba konce zase zapošiju. Takže já doufám, že vám tohle video zase trošičku pomohlo naučit se něco nového. Budu moc ráda za jakýkoliv komentář nebo námět na další video. Pokud se vám video líbí, tak můžete dát odběr buď tady na přímo na YouTube, anebo můžete sledovat moje stránky na Facebooku, kde jsou jako Korálková bižuterie Kristýna Janská. Tam můžete vidět veškerou moji tvorbu, sdílím nový videa, sdílím nový návody. Tak a nakonec zapošiju i druhou nit. A budeme mít hotovo. Takže mám hotový dva kaplíky, které krásně sednou na dutinku. A ještě jsme dneska dělali tenhle ten modrej. Takže díky za sledování a mějte se krásně. Budu se těšit u dalšího videa.